Poklad na Orlíku. Na kopci nad Humpolcem, v obětí hlubokých lesů, stojí zřícenina hradu Orlík. Postavili jej páni z Dubé někdy ve 14. století, aby chránil obchodní cesty a střežil okolní krajinu. Dnes z hradu zůstaly jen ruiny, které střeží okolní les. Hrad, i když už dávno přišel o svou slávu, stále přitahuje zvědavce svou tajuplnou pověstí. Říká se, že v těchto rozvalinách ukryli páni z Dubé poklad nesmírné hodnoty. Nebylo by se čemu divit, vždyť jen pár set metrů od hradu je dochovaná těžba zlata ze stejného období. Geologický průzkum dané lokality dokonce prokázal, že zlato je tam v zemi dodnes. Vraťme se ale k pokladu. Prý jednou za rok, vždy na Velký pátek, když se v kostele v nedalekém městě Humpolci zpívají pašie, se prý poklad zjevuje těm, kteří mají srdce čisté a odhodlané. Mnoho lidí již zkoušelo své štěstí, mnoho se jich vydalo poklad hledat. Nikdo však neuspěl. Až na 2 staré ženy. Poslechněte si nyní jejich příběh. Jednou o Velký pátek, když bylo lesní ticho narušováno opět jen vzdáleným zpěvem paší z nedalekého města, se 2 staré ženy vydaly do lesa sbírat klestí na zátop. Těžká doba naučila lidi neplýtvat, a tak i tyto ženy sbíraly skromně vše, co mohlo posloužit na topení. Jak tak procházeli mezi stromy, ani si neuvědomili a ocitli se v blízkosti zříceniny, skryté hluboko v lese. Tam, nedaleko od rozvalených skal, seděl na starém vyschlém pařezu schrbený stařeček. Měl na sobě dlouhý plášť a v rukou držel nůž, kterým krájel na kolečka mrkev a vhazoval ji do velké nůše vedle sebe. Dobrý den, stařečku, pozdravili staré ženy zdvořile ještě staršího muže. Stařeček vzhlédl, usmál se na ně a odvětil. Dobrý den, nechcete si vzít trochu mrkve? Jen si naberte, je sladká jako med. Ženy chvíli váhaly, ale pak, aby neurazili, si přece jen pár koleček vzali a schovali si je do svých kapsářů. Stařeček na ně přátelsky pokynul, jako by říkal, jen si je užijte. Ženy se s ním pak rozloučily a vydali se i se sezbíraným klestím zpět domů. Když se stoupili pod kopec, na kterém stála zřícenina, obrátila se jedna z žen na druhou se slovy. Co budeme dělat s mrkví? Vždyť ji máme doma dost. Já ji raději nechám tady v lese. Pochutnají si na ní aspoň zajíci. Jak to žena řekla, tak i učinila. Sáhla do kapsy, aby kolečka mrkve vyndala a nechala ji lesní zvěři. Jakmile se ale dotkla toho, co měla v kapsáři, stuhla. Nebyla tam žádná mrkev. Místo koleček zeleniny nahmatala tvrdý a chladný kov. Ihned ho vytáhla, aby se podívala, cože to je. Místo koleček mrkve držela v ruce dukáty. Podívej, co mám, vykřikla na svou družku. Ta ihned zkontrolovala i vlastní kapsář a také nalezla místo mrkve dukáty, blištivé jako měsíční svit. Ženy odhodily klestí a spěchaly zpátky ke zřícenině. Musíme stařička najít, povzbuzovali se. Dá nám určitě další mince. Zadýchaně dorazili k pařezu, kde předtím viděli sedět starce. Ale tam, ani nikde okolo, nebyl už nikdo a nic. Žádný stařeček, žádná nůše. Jakoby se stařec i s nůší propadl do země. Kolem dokola bylo jen ticho lesa a chlad kamenných, rozpadlých zdí.
Oslava Velkého pátku se totiž nachýlela ke svému konci a pašie v Humpoleckém kostele dozněly. Od té doby se mnozí pokoušeli stařička najít, ale nikdo ho už nikdy nezahlédl. Někteří říkají, že to byl duch dávného pána z Dubé. Jiní věří, že poklad hlídají samotné síly Starého hradu. Jedno je jisté, poklady se ukážou jen těm, kdo o ně nestojí a zmizí před těmi, kdo je hledají. Říká se, že zlato a drahé kamení nesou nejen bohatství, ale i tíži dávných příběhů. Možná tam v lesích u Orlíku přece jen dosud bloudí stařec s nůší plnou zázračných darů a čeká, komu je svěří. Třeba jen tu pravou osobu s čistým a odhodlaným srdcem ještě nenalezl, nebo za ním jen nepřišla. Možná jste to zrovna vy, na koho stařec se svým pokladem čeká. Na další Velký pátek, až v Humpoleckém kostele zaznějí pašie, tak můžete zkusit své štěstí. Budu vám držet palce.